Krásný den, ahoj, já jsem Honza Houdek z Dokonalé kávy a dneska mám pro vás další video. Dneska se podíváme totiž na to, jak si super vychytat kafe úplné dokonalosti. Je to úplný Instagram, určitě to všichni znáte, řeč je tady o tady těchto vychytávkách. No a já vám dneska ukážu, k čemu jsou dobré a jak se s tím pracuje. Úplně na začátek je potřeba si říct, že tohle jsou vychytávky, které vám pomůžou s chutí kávy, ale určitě ne s nastavením mlýnku, s vyladěním extrakce. Proto se klidně podívejte na jedno z našich předchozích videí, kde tady tohleto řešíme. No a teď už pojďme na to, jak si vylepšit chuť kávy. A ještě jedna podstatná věc, samozřejmě důležitá je káva. Čerstvá káva, protože pokud použijete 6 měsíců starou kávu, tak se o chutích vůbec bavit nemusíme a tady ty vychytávky jsou vám absolutně k ničemu. První a asi nejrozšířenější věc, se kterou se potkáte a dneska už ji vnímám pravděpodobně v každé kavárně jako základ, tak je distributor. Čemu slouží? Je to poměrně jednoduché. Pokud si namelete kávu do páky, tak ji budete mít nerovnoměrně rozprostřenou. No a distributor vám umožní to, že po celé délce toho sítka vlastně rozprostřete rovnoměrně kávu, tím pádem rovnoměrně čerpáte extrakci. A přece nechcete mít při, řekněme, 20 gramech 5 gramů nevyužitého potenciálu chuti kávy. Další velmi rozšířenou věcí je tady tenhle pack screen. Čemu to vlastně dobré? Používá se to na distribuci vody, protože tady z tohohle kávovaru mě vlastně jde pod určitým tlakem voda, no a pokud mám sítko, které není dostatečně perforované na hlavě, tak mě nerovnoměrně rozprostírá vodu. No a ten pack screen má za úkol to, že vodu rozprostře, to znamená opět čerpám potenciál chuti kávy v celém sítku. Samozřejmě záleží taky na typu kávovaru. Třeba tady tohoto Ascaso pack screen vlastně nepotřebuje, protože má precizní sítko na hlavě v základu, tím pádem dochází automaticky k rovnoměrné distribuci. Třeba u Sage máme vypozorované, že tohle výrazně vylepší kávu. Další boží vychytávka, kterou prostě nutně potřebujete, je tady tenhle ten trichtýř, protože zabrání tomu, že nebudete mít nasypanou kávu všude, úplně okolo. No a tohle nejvíc ocení samozřejmě pánové vaše manželky. No a potřebujete to taky, pokud budete používat tady tenhle ten jehlový distributor, protože se vám nebude vysypávat káva okolo páky. A dostáváme se asi k takové největší hračce, kterou znáte z toho Instagramu, a to je jehlový distributor alias Čechrátko. A k čemu vlastně je dobrý, k čemu slouží? Je to z toho důvodu, že mletí na espresso je poměrně jemné a určitě jste si všimli, že když namelete, tak vidíte takové malé hrudky. No a ty hrudky způsobují takzvané kanálkování, channeling se tomu odborně říká. Nejčastěji to poznáte tak, když budete dělat kávu z dvou páky, že z jedné i z druhé výpustí vám poteče káva trošičku jinak. To je ono, takhle se to projevuje. No a tenhle ten jehlový distributor má za úkol rozbít ty hrudky a uvolnit cestičky k volnému průtoku kávy, tak aby extrakce byla rovnoměrná, takže vylepšíte chuť kávy, máte rovnoměrnou extrakci. No a pokud používáte světle praženou kávu, nějakou výběrovku a máte rádi kávu z nahé páky, tak řekl bych, že pack screen a tady tohleto Čechrátko je skoro až povinnou výbavou. V těch největších provozech, kde jde taky o rychlost, tak už se nesetkáte s dynamometrickým pěchovadlem, ale velmi často s elektrickým automatickým pěchovadlem, takzvaně pack pressem. Ten vám zajistí jednak stále stejnou sílu pěchování a za druhé je to velmi rychlé. Asi si teď říkáte, Ježíš Maria, to je kravina. A já si nemyslím, že jsou to kraviny, za mě jsou to užitečné pomůcky, které vás posunou zase o kus dál, vaše káva může být výrazně lepší. Ale na co je potřeba pamatovat, je určitě to, že první musíte mít skvěle nastavený mlýnek, musíte mít excelentní extrakci a musíte používat čerstvou kávu, bez toho to prostě nemá smysl. A ano, je toho moc, jděte step by step a dostanete se ke skvělému výsledku. A jak to celé použít, tak aby ta skládečka dávala smysl, tak pokud si koupíte od nás jednu z baristických pomůcek jako značky Tyro, tak my vám k tomu přiložíme QR kód s návodem, který vám pomůže s celkovou přípravou, tak aby vaše káva byla prostě dokonalá. A tohle je pro dnešek úplně všechno. Já věřím tomu, že vám to zase pomůže v tom zdokonalit si svou kávu o kousek dál. No a pokud vám dává smysl to, co děláme, tak budeme samozřejmě rádi za like, případně sdílení. Jo, a pokud vám to úplně nefunguje, tak vás samozřejmě rádi uvidíme na našich baristických kurzech.